Chorvatští operátoři se přetahují o české turisty. Například už za 180 korun se dají po dobu jednoho týdne neomezeně posílat SMSky do tuzemska plus půl hodiny volat a surfovat na internetu. Konkurence zase nabízí mezistátní hovor na všechny pevné linky za 2 koruny na minutu. Pečlivý výběr předčí i zdejší zvýhodněné tarify. Tady je porovnání. Ať je to ten nebo ten, ušetřit se dá s každým. Koupit chorvatskou SIM kartu není v oblíbených letoviscích problém. Stačí větší trafika. 50 kuna. 50, 50 taky. Přepočtu 180 korun je nejnižší cena. Tahle simka slibuje volání domů zhruba za 2 koruny za minutu. Tak a teď se v klidu u kávy pokusíme proniknout do detailů téhle výhodné nabídky. Letáček je i v češtině, gratulujeme na volbě nejvýhodnějšího operátora v Chorvatsku, budiš. Důležité jsou ale čísla a taky, jestli to funguje. Vyrobíme SIM kartu, mimochodem je dělaná i na menší rozměr, a vložíme do telefonu. Ahoj, volám z chorvatského čísla. Jak je doma, všechno v pořádku? Jde to. Hovor na pevnou linku skutečně vyjde na 2 koruny. Zkoušíme i balíček dalšího operátora. Ten dokonce nabízí 2 karty, třeba pro 2 rodiny na různých plážích. Mezi sebou si volejí zadarmo. Do Česka půl hodiny i na mobil, taky bez dalších výdajů, a SMS-kovat se dá neomezeně. Mít chorvatskou simku má taky svoje další výhody. Třeba člověk nemusí pořád hledat drobné do parkomatů. Stačí odeslat SMS na tohle číslo a je to. I'm checking this license of this Škoda Češka. You'll see everything is okay. It's paid. Při nákupu SIM karty je přeci jen třeba trochu obezřetnosti. Prodejci nutí další kredit s tím, že na kartě je nula. To ale pravda není. No money in SIM card, no money. A pro ty, kteří takové situace řešit nechtějí, nabízejí čeští operátoři speciální dovolenkové balíčky. Chce to ale připravit se před odjezdem. Z O2 si lidé domů zavolají za 3,90, Vodafone zase nabízí za 99 korun jeden celý den účtovaný za ceny jako v Česku. A T-Mobile má třeba balíček dat až 20 MB za 70 korun. Podtrženo sečteno, bez aktivace speciálního roamingového tarifu lidé za minutu hovoru zaplatí 7,50. A to už se pak vyplatí pořídit si chorvatskou simku. Jan Šenkýř a Veronika Marková, Česká televize.